I o prázdninách vám přinášíme zajímavosti ze světa výzkumu a fascinujících objevů. Začíná další díl magazínu Česká věda. Dnes uvidíte. V reportáži se podíváme na výzkum, který by mohl znamenat výrazný posun v pochopení růstových poruch u dětí. V cyklu Víte, že se zaměříme na problém vymírání motýlů. V medailongu si pak představíme nadějnou vědkyni doktorku Ivanu Mejdrovou. A nakonec se zamyslíme nad tím, jak investovat do vzdělání. I díky vědcům z Akademie věd můžeme dneska lépe rozumět o nemocněním, jako je gigantismus či disproporcionální trpaslictví. Více se dozvíte v dnešní první reportáži. Výrazný posun v pochopení vzniku růstových poruch u dětí může znamenat objev sebeobnovy kmenových buněk v dlouhých kostech. Za objevem stojí mezinárodní tým vědců, jehož součástí byli i čeští badatelé. Každá vlastně dlouhá kost má zónu na jednom i druhém konci, která po určitou dobu života jedince zabezpečuje vlastně růst té kosti. Tady máme detail v podstatě té růstové chrupavky, která se skládá z několika zón. Ten objev se odehrává v rámci té klidové zóny, která právě obsahuje buňky, které v určitém momentu jsou schopné nastartovat sebeobnovu, to znamená vlastně produkují jednak kopii sama sebe a zároveň produkují buňky, které prodlužují tu kost. Ta sebeobnova těch buněk je právě ten nový objev. Při výzkumu vědci využívali specifické myší modely, na kterých mohli v jejich prenatálním období a těsně po narození sledovat růst konkrétních buněčných populací téměř v přímém přenosu. Pokud se stejný proces růstu prokáže i u člověka, může tento poznatek výrazně zlepšit léčbu mnoha růstových onemocnění. Při poruše tohoto procesu sebeobnovy těch buněk může dojít k neustálému obnovování toho zdroje těch buněk, což potom vysvětluje takové patologie, jako je například gigantismus, to znamená neomezený růst. Tím, že víme, jak se daný orgán vyvíjí normálně, tak jsme potom schopni k tomu přistoupit i v rámci té terapie. Objev sebeobnovy buněk v růstových zónách kostí není ale důležitý jen pro takto raritní onemocnění, jako je gigantismus či disproporcionální trpaslictví. Je zásadní pro pochopení růstu jako takového a může pomoci mnoha lidem s menšími růstovými vadami. Výzkum zajišťovala nejvýznamnější lékařská univerzita v Evropě, Institut Karolinska ve Švédsku, a jeho výsledky publikoval prestižní vědecký časopis Nature. Víte, že v České republice je ohrožena vymřením více než polovina druhů motýlu? Nevíte? Tak teď se to dovíte v našem cyklu. Víte, že? Na světě existuje přes 180 tisíc druhů motýlu. Životní cyklus motýla začíná pářením. Samička pak naklade vajíčka, ze kterých se vylíhnou larvy. Taková larva se později přemění v housenku. Ta se pak zakuklí, aby se z kukly mohl vylíhnout zase motýl, který se potom zase spáří, aby samička opět mohla naklást vajíčka. A pokud nevyhynou, tak to takhle jde pořád okola. Dospělí jedinci některých druhů žijí jen pár dní a tak se během jedné sezóny dokáže vystřídat i několik generací. Jiné druhy naopak žijí mnoho měsíců a dovedou dokonce i přečkat zimu. Souvislé plochy polí, lesů a luk vedou k vymírání mnohých druhů zvířat, včetně motýlů. Ztráta různorodosti krajiny zřejmě způsobila, že jen u nás je ohroženo vymřením přes 50% druhů motýlů. Pokud vytvoříte pro motýly dobré prostředí, vaše zahrada tím ožije a vrátí se do ní i další druhy zvířat. Oživíte tím celou krajinu. Halančíci. Jedny z nejkrásnějších akvarijních ryb.
Nejen extrémně rychle dospívají během 14 dnů, ale jejich jikry jsou také neuvěřitelně odolné. Dokážou totiž přežít průchod zažívacím traktem některých labutí. Halančíci tak mohou kolonizovat oblasti, kam se jinak žádné ryby nedostanou. Mezinárodní výzkumná skupina, jejíž součástí je i vědecký tým Martina Reicherda z Ústavu biologie obratlovců Akademie věd, tato zjištění v červnu publikovala v prestižním časopise Ecology. Fotografická soutěž Věda fotogenická je v plném proudu. Hlasujte na Facebooku Akademie věd do 12. srpna 2019 a vyberte nejlepší vědecké foto. Z výherních fotografií pak bude sestavena putovní výstava, volně přístupná od 11. října do 17. listopadu ve výstavních prostorách v Americkém centru v Praze na Malé Straně. Přepisují se dějiny nejstarší jeskyní malby na našem území. Ta totiž vznikla před 6200 lety v Moravském Krasu. Prokázal to výzkum vědců z Ústavu jaderné fyziky Akademie věd a Archeologického ústavu Akademie věd, kteří zkoumali nápisy a kresby v Kateřinské jeskyni. Tento objev je téměř o 1000 let starší než obraz v jeskyni Bíčí skála. V dnešní medailonku vám představíme nadějnou mladou vědkyni ověnčenou řadou ocenění. Představuji vám doktorku Ivanu Mejdrovou. My jsme se zabývali vlastně přípravou látek, které by jednou mohly sloužit jako širokospektrá antivirotika, tedy látky proti virům. Je to v podstatě něco podobného jako antibiotika v tom pojmu širokospektrá, to znamená, že jsme se snažili vlastně zacílit celou řadu virů najednou. A všechny tyto viry vlastně měly společnou jednu věc a tou byl lidský enzym, který byl pro ně nesmírně důležitý pro to, aby se mohly množit. A my jsme se právě zaměřili na látky nebo na tento enzym a snažili jsme se připravit látky, které by ten enzym inhibovaly, čímž pádem nám by se podařilo vlastně zamezit tomu množení všech těchto virů najednou. Ivča vlastně za tady tuhletu práci dostala několik velmi prestižních ocenění. Jedno z těch ocenění je Česká hlava doktorandus, tak já si myslím, že z těch ocenění je nejdůležitější. Ivča je strašně talentovaný člověk. Ona vlastně, já jsem ji poznal ještě v Olomouci, kdy dělala svoje magisterské studium. Popravdě řečeno, ona byla nejlepší v tom kurzu, co jsem zatím zažil. V samotné chemii tam právě asi ten největší vliv měla paní profesorka na gymnáziu, paní profesorka Bednářová, která právě nás to chemii učila takovým přátelským, srozumitelným způsobem. Tak asi tehdy jsem se rozhodla, že chemie bude pro mě to pravé, i když je pravda, že ještě na začátku vysoké školy jsem si nebyla úplně jistá, jestli jsem si vybrala to správné, protože tam vlastně každé studium organické nebo jakékoliv chemie začíná velice obecně takovými těmi méně oblíbenými předměty u studentů a tehdy jsem si nebyla úplně jistá, jestli prostě to, co jsem si vybrala, je skutečně to, co jsem chtěla, nebo jestli to ve výsledku míří k tomu, co chci jednou dělat. Ale přesvědčila jsem se, že ano. Takový možná trošku sen je třeba mít vlastní vědeckou skupinu, ale já bych se velice ráda zaměřila na autoimunitní choroby, což je bohužel možná jako nevýhoda pro mě, protože je to dost vzdálené tomu, co právě teď dělám a je to oblast, která se zaměřuje spíš na vývoj, řekněme, protilátek, což vlastně s chemií jako takovou s organickou, které se já věnuji, nemá moc společného. Já jsem na zahraniční stáži ještě nebyla a ono totiž zkombinovat tu zahraniční stáž s osobním životem vždycky v tom určitém věku je poměrně komplikované, takže já jsem se momentálně rozhodla se věnovat teda spíše té rodině po těch 5 letech toho intenzivního bádání v rámci disertační práce. A potom bych jako ráda, pokud tady všechno bude hrát v náš prospěch, tak vlastně vycestovat s rodinou na zahraniční stáž. No a protože jsem se vydala teda tou cestou organické chemie, tak takovým vzorem by byl třeba pan profesor Holý a pan docent Pískala z toho pohledu, že bych se taky jednou chtěla vlastně ocitnout na té jejich pozici, že jsem vytvořila látku, která pomáhá milionům lidí. Je výnosné investovat do vzdělání? Jak zlepšit kvalitu výuky? Na to vám odpovíme v pokračování naší série Co s námi bude?
Akademický think tank IDEA při Národohospodářském ústavu Akademie věd vydal novou studii, takhle vypadá. A ta studie se jmenuje Kvalita práce učitelů, vzdělanost, ekonomický růst a prosperita České republiky. Ta studie obsahuje kvantifikované projekce toho, jak se promítá nebo může promítat vývoj kvality práce učitelů na dlouhodobý růst české ekonomiky a mezi tím je vývoj vzdělanosti žáků. Cílem té studie je ukázat, co je v sázce, o kolik společnost, řekněme, může přijít, pokud podcení investice do vzdělávacího systému a v daném případě do kvality práce učitelů. My to převádíme potom na nějakou roční částku, o kolik se v té zemi vlastně vygeneroval větší HDP, můžeme si to srovnat s nějakými rozpočty. Takže ta dodatečná částka se pojeví v řádově 150, ale i třeba 250 miliard navíc každý rok. Takže ta částka okolo 150 miliard je blízká ročnímu rozpočtu ministerstva školství například. Ty výnosy jsou obrovské, dochází k ním ovšem v tom dlouhodobém horizontu až po takových 30 letech, těch prvních 30 let, kdy ti žáci teprve jsou ve škole a teprve jdou na trh práce, vlastně nic není moc vidět, aspoň ekonomicky, ale o to více potom ten ekonomický růst to nastartuje v těch dalších dekádách. V České republice, řekl bych, jsou dva problémy. První jsou peníze a druhá věc je samotná kvalita těchto programů. Právě Učitel naživo je instituce, která přišla s celá novým způsobem přípravy nových učitelů a ukazuje, že za relativně přijatelné náklady lze výrazným způsobem zvýšit kvalitu jak mladých lidí jako učitelů, kteří ještě nemají učitelskou zkušenost, anebo těch, kteří už tu zkušenost mají. My se snažíme pomoct tomu, aby učitelé, kteří do škol přichází, na tom byli co nejlépe. Abychom vlastně pracovali s co nejlepšími začínajícími učiteli. A tím se zabýváme už něco přes 3 roky a vlastně hledáme způsoby, jak toho dosahovat. To, čím jsme začali, je, že jsme vytvořili takovou laboratoř, takový místo, ve kterém se ti nejlepší odborníci z pedagogických fakult a z řady dalších míst mohou setkat a vlastně trochu bez limitů a bez těch bariér, které v tom systému běžně jsou, zkusit vytvořit něco, co skutečně posune tu kvalitu výrazně kupředu. A snažíme se, aby ty myšlenky, které z téhle laboratoře vychází, vlastně pomáhaly a ukazovaly tu cestu, kudy by se dalo jít a taky, jaký podmínky pro to ten systém musí vytvořit, jak ty finanční, tak ale z hlediska třeba pravidel hry, podle kterých se hraje. Z toho našeho současného zkoumání vychází, že když se do těch budoucích učitelů jako investuje energie, tak to má obrovský dopad. A když tomu postavíme náklady, které jako tu investici, kterou bychom měli udělat, která je dramatická, protože to studium učitelství dneska je extrémně podfinancovaný. Vlastně se tomu nevěnujeme pořádně, nepodporujeme pedagogické fakulty v tom, aby mohli tu svoji práci dělat dobře. Tak kdybychom do toho investovali, tak to je vlastně úplný pakatel ve vztahu k tomu, co bychom mohli získat. Pohybujeme se někde na úrovni 1% nebo 0,5% rozpočtu toho vzdělávacího systému. Takže to je vlastně jako velice malá investice, kterou tam můžeme udělat. Neděláme ji. A kdybychom ji udělali, a udělali bychom ji dobře samozřejmě, protože to není jenom o těch zdrojích, ale taky o tom dobře to udělat, tak by to přineslo obrovskou hodnotu naší zemi. Víc už se nám toho do srpnového dílu nevejde. Vědě zdar a budeme se na vás těšit zase za měsíc. Lesu zdar! Za to, co v lese vidíte, cítíte a slyšíte, může biodiverzita. Co se ale stane, když se z lesa vytratí? Zdravý les funguje jako levná klimatizace. Poink, ochlazuje atmosféru a funguje jako filtr, poink, který odstraňuje škodlivé látky. Je tak na něm závislá kvalita vody, ovzduší i půdy. Z lesa se ale stala tak trochu farma na dřevo a postupně chřadne pod tíhou klimatické změny. Les přestane fungovat jako klimatizace, pitné vody ubude a ubude i těch, jejichž domovem je pouze les. A nakonec se změní i život nás, lidí. Dají se lesy zachránit? To zjistíte na
Boink.